bacha, a ne, já jsem tam chtěl proměnout, věš, panáčku, mě to tady úplně rozvládí ksicht. Nech mě už vrtule. Čau, nesledně, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj. A my vás vítáme u dalšího pokračování. Ne, tohle není Roblox, i když lidi takováhle hra vyjde i v Robloxu, takže vám vůbec nemusí být líto, že na to třeba nemáte penízky, abyste si mohli tu hru koupit. Vyjde i v Robloxu, tak za týden bych typoval, ale tohle je Fall Guy. Vidíme, sezona 1, je to teďka hodně populární, a jelikož nás baví skákačky, tak jsme si řekli, že bychom to mohli zkusit zahrát, a vy jste chtěli, tak abychom si zahráli. Takže pokud jste tady noví, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste 1000 lajků. No a my asi na to jdeme? Jdeme na to? Já jsem udělal možná na nastavení, jak se to ovládá, aby jsme hlavně věděli. Normálně se chodí s máčkem a ctrlíčko asi se chytá, nebo něco takového. Takže normálně jako v Robloxu. Přesně, to je standardní Roblox. Jinak jsou tady různý, jakoby za V-Bucksy, ale to jsou kudosy. Za to si můžete koupit různý skiníčky na tou postavičku. My se necháme naší standardní, protože tohle je skoro naše barva. To se mi docela líbí. Nejde to upravit už na začátku? Outfit. Já jsem tady už nějaký jakoby základní, co tady prostě můžete takhle. A pole, počkej, když jdeš, počkej, ne, to ne. Necháme si sandáky. Počkej, ne, to ne, a když dáš tohle, tak máš takhle fialovou. Tak, dobrý, tak jo, paráda, tak necháme tuhle tu. To vypadá hodně dobře, no a my jdeme na to a Baruška jde poprvý. Tak jít. Okay. Už padá do hry prostě. Okay. Teďka musíme počkat na nějaký další hráče, jak jsem říkal o tom Robloxu, mělo by to být i v Robloxu, mělo by to být zadarmo a mělo by tam být taky 60 hráčů, takže super, takže si pak můžeme zahrát s vámi všema prostě. Potřebujeme ještě 5 hráčů, dělejte všichni. A jestli jste to nikdy nehrál, i když asi o tom pochybuju, ale Barunce to jen vysvětlí, musíš třeba doběhnout do 20. místa, aby se dál kvalifikovala a takhle to čím dál míň jakoby ty lidi upadají, takže pak na konci třeba soutěžíte třeba v 5. Oh no. Víš, ono tam vždycky bude napsáno. Ok, co teďka? Bude normální závod, vidíš to skákačka, jestli to bude asi točit. Jo, čekáme na další hráče, když nás někam připojí. Hrozně se na to těším, viděl jsem to. Pěkná mapa. Pěkná, pěkná. Já chcípnu. Kolikátý jsme, jo, docela dobrý. Kolife, 41 jich může být, takže 20 jich jenom vypadne skoro. A běž, Baru. Dobrý, super. Co tedy, když tak můžeš chytit a odhodit? Barunka dá nějakou zkratku. Bache, tady to čák. No. A skoč na další. Tak, okay. On ti to zatočí. Víš? Ok. Dobře, jinak lidi, je to vlastně, já jsem měl rád. Ono, ono to připadá hrozně lehký, ale to je sakra těžký. Víš, rychle, Baru. Tak se nech zatočit a skoč třeba. Já se nech, já to nedám. Nevadí, hraje to poprvý Barunka. Dobře. Ok, já jsem tady. Super, bacha na kouličky, tam padají. Jinak já jsem měl hrát hrozně Takeshiho hrát, takže to je vlastně tím inspirovaný. To byly takový Japončíci, kteří běželi prostě nahoru pana Takeshiho a soutěžili. Dobře, Varu. Bacha, a dobře, to by to nevzalo. Rychle vyběhni nahoru. No. Tak, okay, dobrý. Bacha, zase ty točítka. Hop, jo, on tam spadnul někam dolů. Hop. Ne. Nevadí. Wow, co to je? Kde jsem? Musíš proskočit okýnkama. Kam jdeš? Tam musíš jít. Tam jak za všema. Nech se zatočit, on tě tam vyhodí. Skoč. Dobrý, super, to parád. To je těžký, ale fakt to nevím. Ale ono to je ale strašně dobrý, těžký. Je to těžký? Jo, ale hrozně. Ono to vypadá hrozně lehký, ale Papa, fakt to je hrozně těžký. Tady je Varunka dole, vidíte? Tady. Pád. Je to vykoplo. Ale ono je to fakt těžký. Baru, ale super, super. Tak jsem zvědav, já jestli nebudu ještě větší noobek, ale je to hodně dobré. Jo, lidi, máme tady závod, to vypadá. Vlastně na který jsme se koukali podle těch vrtulí, takže by to mělo být. Vlastně jak jsme uviděli, tak já si ho doopravdy proběhnu. Doufám, že tam bude taky 40. Ty jo, tady je hrozně těch sekaček. To máš lehký, nejprve. Baru, třeba budu taky poslední. Tak, kolikátý no to budu? Budeš. Jo, dobrý, paráda. Třetí lajna ze zádu, to je ten s tou, mě hnedka schodí určitě. Tak. Au, jste normální? Rázem jsem se propadl na poslední místo. O, ježiš, tohle to je mega rychlák, ale. Hop, dobrý. Ne, běžte. Vidíte, to je lehký. Ne, mě to vrátilo, lidi, mě to úplně vrátilo. Dobrý, pojď.
A ne, ne, proč? Všichni jsou už v Mexiku. Mexiko? Bože, co je to tady? Jo, aha, vylejzáčka, dobrý tady. Au, vrtule. Bacha, a ne, já jsem tam chtěl proměnout. Věš, panáčku, mě to tady úplně rozvládí ksicht. Nech mě už, vrtule. Čau, Baru. Mě to tady bouchá. Kolikátý, já jsem úplně nejposlednější, co to jde za mnou, ještě jeden človíček to vypadá. Okej, okej, věď, ne, věď. Uf, už někdo doběh, už doběhli dva lidi, takže nějaký speedovači. Dobrý. Já jdu tady tudy, já tamhle na ty vrtule peču normálně lidi, já si to mám tady zkratkou. Tohle je nejlepší zkratka, určitě. Tak to jsem si moc nepomohl. Co děláš, proč takhle skáčeš? Tak já jdu zkusit touhle, tou cestou tady. Mě někam vystřelí prostě do Marsu. Au! Skoč! 35 ze 40, ještě 4 lidi a je to tady konec lidi. Oh. Jo, prohrál. Takže to vypadá, že jsme asi byli jako Barunka prostě někde na konci, možná úplně poslední, tady jsem zase. Na skole. Pojďte, kolik lidí jenom vypadává, 1, 2, 3, 6, asi prostě 10, asi jich šlo dopryč prostě. No nic. Tam. A dáme ještě jedno kolo? Hmm? Tak jo, taky teďka já. Tak, já to zase escapenu, vrátíme se do meníčka, já jsem to nestačil escapenout, neva. Tak Barunka si zkusí ještě poslední teda. Ale to jde špatně ovládat, ale hrozně. A pak já trošku natrénuju. Nejlepší bylo, když tě flákala ta vrtule úplně do obliče. To bylo nejlepší. To bylo nejlepší tati. Prostě flákat do obliče. Škoda, že nejde z toho menu, když to nepotvrdí, jestli to nejde vyskočit. To prostě musíte počkat. Ježíš, Maria, co to má? Jo, to jsou dva týmy proti sobě a asi budou hrát. Kdo donese víc vajíček jako do toho, do domečku to vypadá, jasně. Tři týmy jsou možná. Ale ty nehraješ přece. Já vím. Já potřebuji ale vyskočit. Tak, okej. Okay. Tak jo lidi, jsme zase v meníčku. Dostáváme nějaký kudíky, nějaký hvězdičky. Kudíky. To ale je to určitě jako lepší než Fortnite, protože dostáváte ty kudíky zdarma. Hele, a tady je ale koukej, tady je ta timelineka. Oka. Co můžeš dostat takový za skiny, V-Bucksy, kudíky teda. Ježiš, ty jsou pěkný. Tak Baru si zkusí ještě jednu hru teda. Já ji tam jdu A ty pak. Já pak třeba příště, já to potřebuji trošku lidi natrénovat. Trošku to musím natrénovat. Zase, aby to video nebylo pro vás moc dlouhý, je to nějakých 10 minut, uvidíme, jak to sestříháme, ale Barunka si dá asi jednu hru ještě. Dal bych, aby měla jinačí hru, nebo jestli jsou vždycky první, jsou závody, těžko říct. Možná je to dobrý, že když jsou první závody a pak jsou už jakoby třeba ty jinačí menu. Teď. No tak, ještě se slidit. Tam ty V-Bucks, proč říkám právě V-Bucks? Nevím. Jo jo, tak hele Baru, tak si vyzkoušíš, jak jsi říkala, že to mám, že to bylo jednodušší. Tak se teď lidi ukáže, pamatujete si, Barunka říkala, máš to jednodušší, jo, teď to užívat. No, třeba překvapí. Mně to připadá jako... Tohle je hrozná, tohle ta mega lomcovačka, nebo to byla tahle mega velká. Baru, držím ti palečky. Děkuji. Okay. No, proč jsem čekal? Tamhle ten kosmaru, ten je pěkný. Ježiš, mě sejmou, to je jasný. Mně se líbí, jak mají ty skiny. Běžím. Dobře, Baru. Běžím, au. Pořád jsi tam narvý, skok. Au, nás někdy zejmule. Bacha, jde to za tebou. Ty jo, aha, tady se, Baruško to trošku, no. Podívejte, kam až se dost, na tenhle musíš, na ten žlutej. Au. On tě mlátě i nějak. No, z toho tam skočil. Ují. Bacha, tady je ten lomcovák mega. Au. A je to tady, Barunka je taky asi v lomcováku. Au. Tyjo, tak dobře jsi to měla rozjetý, nevadí. V klidu si to poběhni a zkus tam proskočit. Dobře tam Baru skočila. Pěkně lidi, pěkně Barunka se blíží k dalším vrtulákům, který jsou tady, proskočí je. Ne, nechala se bouchnout, měla si skočit. Nevadí. Tadyhle... Běžím. Dobrý, ještě někde nedoběh do cíle, co tadyhle ty dva tady dělají. Jo, on je bouchnul ten vrtulák další. Varu, tady jsou vždycky vrtule, musíš to zkusit proskočit. Dobře. Ok, ale už jsem tady. Jdi asi tamhle tím, protože tohle tě fakt bouchne, tam to bouchá každý, jo. Ale tohle je taky těžký, no. Ale třeba to dáš. Dobře, bacha, blíží se to. Dobře, Barunka, pěkně to objela. Dobře, Baru, pěkně na střed.
Jo, tak to bylo o kousek, ale bacha, bacha, vrtulák, letí to stíneš. Dobře, dobře, Baru. Bacha, tady je pomalej vrtulák. Ne, do prčic. Nevadí, kde jsi? Dobrý, před tou vrtulí, okej. Okay. Musíš skočit. Ne, co jsem... Ježiši, to bylo o kousek, Barunka je na konci, tamhle je konec lidí. Ne! já to nesnáším. Uč. Já hraju, co to děláš? Táta mi to tady zakázal. No, skoč, dobře, pojď Baru, to ještě máš. Ještě to můžeš stihnout. Vy, všichni vypadli. Ty tohle jako blbá jejich vytule. Pěkně ale Baru, byla jsi fakt daleko, fakt ti fandě. Není fér. Byla jsi kousek. Tak jo lidi. Lidi, já tuhle hru nesnáším. Baruka jí milé, ona jí natrénuje jako já. Myslím, lidi, my jí trošku potrénujeme, aby jsme aspoň jednou teda doběhli do toho cíle, veď? No to nedoběhne. Možná budeme mít nějaký i ty kudíky, jakoby a tak. Možná budeme mít nový skin. Tak jo lidi, my moc děkujeme, že se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj.